Nedávno byly slavnostně uvedeny do provozu nové zastávky městské hromadné dopravy. Na jedné z zastávek městské hromadné dopravy přímo u Nové radnice se sešli představitelé města, městské samosprávy, pracovníci městského úřadu, se zástupci Středočeského kraje a regionálního operačního programu. Starosta Petr Holeček krátce zhodnotil přínos nových zastávek, které většina kralupáků uvítala. Zastávky jsou pěkné, upravené a nové přístřešky poskytují místo pro příjemné čekání cestujících na autobus. Jaké důvody přiměly město provést rekonstrukci zastávek městské hromadné dopravy? Město dělalo postupnou rekonstrukci zastávek, to znamená, každý rok se postavili na zastávce zhruba tak dva přístřešky, protože ty přístřešky jsou poměrně drahé. Jeden přístřešek vždycky vyšel zhruba na nějakých 80 tisíc. Když se objevila možnost získat dotaci na rekonstrukci všech zastávek, tak jsme to uvítali a šli do toho. Poděkování za úspěšnou realizaci rekonstrukce zastávek městské hromadné dopravy patří mnoha lidem, kteří se podíleli na získávání finančních prostředků či přímo na realizaci této akce. Takže celkem bylo rekonstruováno, myslím, že kolem 56 zastávek, ale přístřešky byly zhruba na 15 se dělaly, na tom zbytku se dělaly označníky s košema, někde se k tomu dělaly zpevněné plochy a přístupové chodníky. Kolik peněz město investovalo do rekonstrukce zastávek? No, vysoutěžená cena byla 3 miliony 900 tisíc, z toho dotace byla 300, to znamená, že na nás bylo ten zbytek těch 800 tisíc korun pouze. Takže si myslíme, že na to kvantum těch zastávek ta cena byla opravdu velmi dobrá. Po krátkém proslovu byla přestřižena symbolická stuha, čímž byly zastávky oficiálně předány do užívání všem cestujícím. Na co se ještě mohou kralupáci těšit? Na základě připomínek občanů jsme se rozhodli ještě doplnit jeden přístřešek na křižovatce třídy Legií a ulice Mostní, kde teda stojí poměrně hodně lidí. A další přístřešek doplníme ještě u nádraží, ale to bude spíš přístřešek na kola.